Zdravím, já jsem Honza Miller, a tohle jsou NFN Talks. Jsou to rozhovory se zajímavými lidmi z oblasti audiovize, filmu, televize, video on demand. Dneska jsem si pozval osobnost mě velmi milou, Martinu Babišovou, herečku a scénáristku a budeme se bavit, ahoj. Ahoj. Budeme se bavit hlavně o tvých zahraničních zkušenostech a porovnání toho, jak je to ve světě u nás. Mm -hmm. ty si jedna z mála děvčat své generace v Čechách, který jsou vidět v televizi nebo ve filmu. Která si studovala ve světě v Dublinu na prestižní škole Bow Street. Mm -hmm. Takže moje první otázka je, to je klasická. Jaký je rozdíl mezi studiem v cizině a u nás? Uh, no, tak to je uh, velmi obsáhlá otázka, a na ni zkusím odpovědět nějak stručně. Uh, hlavní rozdíl uh, je asi v tom, že člověk uh, funguje úplně v jiný kultuře a v jiný mentalitě a musí si tam nějak jako najít své vlastní místo a taky co se týče školství, tak prostě jak mají jinou mentalitu jako národ, tak jinak mají prostě jiný školství a jinak to vnímají a konkrétně co se týče herectví, uh, tak třeba já jsem tam studovala filmové herectví, což uh, v Česku myslím uh, se ani nevyučuje, se vyučuje tradičně divadelní, mm -hmm. ale není žádná škola, která by učila vyloženě filmový, mm -hmm. takže to bylo takhle zaměření na to filmové herectví a taky se tam hodně kladl důraz na individualitu. Takže byly více jako konkuren, byla ještě větší konkurence, nebo naopak si ty lidi jako víc pomáhají, že si víc věřejí, tak, tak, tak jako no, si přejou? Bylo to hezký vlastně v tom, že tam šlo o to, že ty pracuješ sám na sobě a jde o to, ať uh, nějak najdeš nebo vybuduješ prostě tu nejlepší verzi sám sebe, uh, místo toho, abyste se pořád porovnávali. A to je v Čechách, myslíš víc trošku, jako, že? M myslím, že trochu, jo, a že. Tady možná ještě občas někdo zkouší takový ty starší praktiky toho, že když budu na někoho prostě řvát nebo budu přísný, tak z toho člověka jako vytáhnu co nejvíc. Jako učitelé, myslíš? No, no mhm. a já si myslím, že naopak, když tomu člověku jako se dá prostor a nějaká jako hezká podpora, ať má prostě zdravý sebevědomí a pracuje sám na sobě a ostatním to přeje, takže najednou je člověk jako uvolněnější a prostě, uh, prostě tím pádem je tam víc prostoru zlepšovat se v té práci no. a nemyslet na to, jestli moje spolužačka, prostě Emma je lepší než já, nebo proč mě uh, Pepa šikanuje, protože prostě se každý soustředíme na, tu, na, na sebe a jak to dělat nejlíp jako my a uvědomujeme si, že každý je prostě jiný mm -hmm. a Emma to bude dělat jinak než já a bude hrát jiný role než okay. já. A ty jsi tam byla už od prváku, nebo jak se tam dostala vlastně? Já jsem se tam dostala tak, že jsem se zamilovala do Ira a my jsme spolu prostě žili a cestovali a pak jsme spolu chtěli bydlet na jednom místě a tak jsme se rozhodli pro Irsko a já jsem se tam teda s ním přestěhovala a tam jsem se přihlásila na tu školu. Jo, a jak dlouho jsi tam chodila? Dva roky. Dva roky. No a jakoby ten výsledek jako pomohl ti to v kariéře, ty vím, že hraješ i v zahraničních produkcích. Tak mm -hmm. je důležitý ten štempl, že máš jako dobrou školu, nebo třeba mm -hmm. spíš konexe, nebo nějaký návyky, že víš, třeba díky tomu studiu mm -hmm. filmového herectví, jak se líp, jako když to řeknu, ošklivě prodat, jako by sama sebe. nebo? Jo, To je myslím další rozdíl mezi zahraničím a o, prostě tím, jak to funguje tady. Že tam tě v rámci toho studia učí i nějakou sebepropagaci a jak se, mm, jak se prostě umět prodat. A řekla ale... bys jenom, že se, no. že skáču, třeba nějaké dva, tři konkrétní věci, jak, se, jak, jak ta sebepropagace vypadá u toho mladého herce, co ti tam jako naučí? Mm -hmm, mm -hmm. Třeba to, že uh, vlastně bereš to, že máš showreel, ve který máš různé scény prostě z filmu nebo ukázku toho, jak hraješ, jak vypadáš tak to je prostě nějaká tvoje vizitka, stejně jak podobně má třeba showreel kameraman nebo režisér. A je to tvoje vizitka, kterou ty prostě můžeš poslat těm lidem, který vybírají herce do filmu. A normálně to pošleš jako hezky, stručně, slušně. Ahoj, jsem Marťa, Prostě tohle je moje práce. Ráda bych s váma pracovala. Fungu funguje ti to uh, Jo, díky tomu se mi podařilo získat pár rolí. Uh -huh. A někdo si může myslet, že jsem jako strašně troufala a drzá. prostě že někomu posílám vůbec e-mail, ale já si myslím, že to je jako víc vlastně férový a na rovinu než uh, někoho uhánit na nějaký uh, párty a přestírat, že mě strašně zajímá, co se jako děje teď. Mm -hmm. Že mi přijde, že to je taková prezentace okay. uh, Férová, prostě tohle je moje práce okay. a kdybyste chtěli spolupracovat, tak můžeme spolupracovat a je to takový. Zdraví sebevědomí si myslím a není to nějaká namyšlenost okay. ani, a ani se nezhazuješ. A kromě toho showreelu, třeba co ještě? Nějaká práce s agentem nevím, prostě agenturu, ano, nebo s nějakou agenturou? Ano, ano, jakože v tom Irsku a Anglii, tak většinou máš agenta mhm. a prostě ten tě navrhuje na věci, na mhm. role mhm. a díky tomu pak, když si tě vyberou, jdeš na casting a pak třeba získáš tu roli co ti poslední roky, když se ti ta kariéra tak jako rozjíždí, mm -hmm. co, co byly takové jako důležitý momenty nebo? Mm -hmm. uh, já si myslím, že důležitý je si uvědomit, že to není fair, že prostě svět není fair. o nějakou, přijdeš o nějakou naivitu, ale pak uh, vlastně, když si uvědomíš, že svět není fair a film je prostě pořád taky biznis, Kdy se líp prodávají seriály a filmy, kde jsou známí jména, nebo prostě. Uh... Co myslíš známí jména? Že ta herečka nebo ten herec je jako ze známé herecké rodiny, třeba? nebo Že, tře že má třeba už jako vybudovan prostě má to jméno a všichni v České republice ho znají, takže když pak se řekne, tady nový film, bude v tom ta, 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 všichni ho všichni už znají, tak. Je větší pravděpodobnost, že na ten film lidi půjdou do kina a tím pádem se vlastně víc pořád obsazují dokola stejní lidi, protože je větší jistota, že ten film vydělá, ale tím pádem možná není obsazený ten nejlepší herec pro ten projekt, ale je obsazený jméno pro ten projekt. Okay. Okay. A když si člověk uvědomí, že to prostě takhle občas není fair, že třeba se nemůžete, můžete se třeba nelíbit, Uh, režisérovi, protože mu připomínáte holku, která ho uh, odkopla prostě v první třídě, nebo, uh, nebo prostě uh, to dostane někdo místo vás, protože uh, má to jméno. Uh, a všechny tyhle věci dohromady si uvědomovat, že to prostě není fér a. Že to bude těžký, a myslím, že to pro vás musí být jako opravdu vášeň. Dalo mus... to hře. Jako Přeží to odmítání, ano. že člověk někam jde. Třeba jo. vlastně kolikrát za rok takhle mladý herec jde na, na casting a, uh, a slyší ne, ne. Je to třeba kaž... jde takhle mladý herec jako jednou za měsíc nebo jednou za dva měsíce jde, někam se žádá o roli. Jak je to často? Já si myslím, že herectví podle mě bude profese, kde je úplně největší procento odmítnutí jako ze všech profesí na světě. Takže si myslím, že si jako zvyknete na to být odmítnutý pořád. Ještě takový ty lidi, co prodávají po telefonu. Ty to, ty 20 krát za den. Ty to mají ještě trochu těžší. Ale je jako, právě jsou jako případy různých hollywoodských hvězd, který jako říkají, že třeba byly 600krát na castingu, než to prostě vyšlo a od té doby, od té doby prostě jsou jako megastá na červeném koberci, jsou to celebrity, ale předtím byly 600krát na nějakým a, castingu. A ty takže chodíš teďka na castingy jak často? Já chodím, to jsou jako vlny, to, to strašně záleží někdy. Teď je to i několik castingů do týdne. No. Ale třeba jsou ty, někde není vůbec nic. A kdy, Takže. jak často jsi obsazená do nějaké role, ať už je menší nebo větší, uh -huh. jako za, třeba za. Uh -huh. ten Tak byl COVID, jo? Bylo to uh -huh. jiný. Ale tak bys řekla, kolika, kolik rolí za rok teďka tak jako máš? Tři, uh -huh. čtyři, pět? Uh, no, třeba ten minulý rok, kdy byl COVID a byl to špatný rok pro mnoho, mnoho lidí, tak já jsem měla paradoxně štěstí. Že mě se, mě se, já jsem měla nejlepší jako kariérně mě jsem měla nejlepší rok, vlastně 2020. A, a já bych to asi tak nepočítala, protože pak jsou jako velké role a malé role. Jak vlastně se vůbec jako živí mladý herec, který hmm. dostane občas nějakou hmm. roli, ale ta ho neuživí stále? Co, hmm. co, ty, co ty lidi jako dělají, nebo co ty by si třeba poradila těm? těm začínajícím hercům, aby aby dělali vlastně, aby, aby se jako v té kariéře posouvali, když třeba ta role hmm. nepřijde. Hmm. Asi pracuju v kavárně nebo v hospodě. Což právě jako třeba v Londýně, kde jsou sta tisíce, nebo já nevím, strašně moc herců, tak tam je úplně normální, že jako lidi, kteří hrají třeba menší role v Game of Thrones, Uh, prostě se živí tím, že jsou v kavárně a chodí na ty castingy a u nás je docela výhodný to, že tady je tolik divadel, že to uživí jako velký procento, ještě jako tak tak, ale uživí to velký procento herců a uh, co bych poradila je uh, vlastně, když vyjdou ze školy, tak dělat uh, všechno, všechno, co můžou, i studentské filmy, prostě všelijaký... Studentský. Okolo filmu. Takže neby jenom v kavárně. jako. To řík, ukolo, já říkám film, protože já mám. Nebo teda spíš... okolo audiovize, jako okolo jakékoliv tvorby televize, som, jako aby si zkusili různý řemesla. No, aby spíš, aby jako nad něčím neohrnovali nos a zkoušeli skoro všech, chodil na všechny castingy, chodili prostě hrát do všech krátkých filmů, do studentských filmů. Jo. Uh, že vlastně člověk se všechno trošku vyzkouší a když to vyzkouší, tak i pozná i třeba když má špatné zkušenosti, tak pak zase víš, že tohle už ne a taky se z toho něco naučíš. A řekla bys nějaký příklad svůj? Zkusila si nějakou práci u, u film televizní nebo filmové tvorby Aha. nebo video on demand, která byla třeba drsná zkušenost, ale prostě si ráda, že to, že, že s tím prošla? A... Jo, tak hrála jsem, hrála jsem v hodně prostě takových indie studentských krátkých filmech, kdy to se dělali divný věci. kde se dělaly divné věci, bylo, vůbec to nebylo zaplacený, oni tě ještě jako jak chtějí udělat ten nejlepší film v pěti minutách, tak tam mají nasekaný prostě úplně všechno, láska, zrada, smrt. Takže to jsou vlastně strašně náročné role často, nemáš to vůbec zaplacený, nebo skoro vůbec ne. A ty podmínky jsou takové, že tam nemáš ten karavan jako na tom americkém filmu. Uh, a takže Ale hraješ ale, prostě hraješ. ale hraješ. A podle mě dobrý si všim tím, jako projít, okay. aspoň jako víš, uh, aspoň víš, co jo a co ne, a pak v určitý moment, když už jsi s tím prošel, tak, tak se pak začít jako fakt vybírat naopak. A okay, okay. Ještě, ještě k těm uhum. studiím. Tak na té na škole, kde jsi mohla studovat, kdy jsi studovala, co tam jako třeba nějaký učitel nebo nějaký vzor, nebo by si zmínila někdo, kdo tě jako profesně hodně ovlivnil kdo tě... mm -hmm. No, asi ten Jerry Grenell, což je pán, který to spolu založil, myslím, a vlastně to je postavený na jeho myšlence. A on dělal, nebo ještě dělá, jak kdyby kouče hercům v Hollywoodu, že třeba pomáhal Heat Ledgerovi, když dělal Jokera nebo Natalie Portman. To je takový jako pán, který je na tom setu a ten herec se s ním jako chodí radit okay. ohledně přízvuku, ale i ohledně jako herectví, co a jak. On je tam jak kdyby jeho mentální podpora a když třeba neví úplně, jak něco zahrá nebo mu to nejde, tak je tam o to, aby mu s tím pomohl. Okay. To je trochu psychologi. No, no mm -hmm. oni nás právě pak v té škole, že to začalo, začalo to tím, že oni se nás snažili rozebrat, ale jako nerozebrat, jak to zní negativně, abychom se rozpadli na kousky, ale že se nás snažili naučit se přijmout takový, jaký jsme, což je prostě trochu psychologie. Že nás pořád natáčeli, pouštěli jsme se to, jak kdyby v tom uh, kině, které bylo ve škole na velký veliký. obrazovce, a tam se prostě na sebe pořád koukáš a nejdřív si říkáš, že, že že mám odporný nos, nebo to mluvím jako takhle, a pak. Pak se na to všechno postupem času zvykneš a ideálně se prostě s tím nějak smíříš. a oni se nás snažili odblokovat, ať se prostě neschováváme, ať se přijmeme, ať pak můžeme hrát. Okay. A je tam ta upřímnost. Okay. Jo, a to je jako kdyby první, první level, a když tam máš tu upřímnost, tak pak na to nabaluješ různé postavy a charaktery. Okay. A Takže byla to taková hodně jako psychologická práce s tím, jaký kdo to má byl? jaký bloky jo, vlastně. Pamatuješ si, jaký to bylo, když si se tam takhle viděla, věděla si, že se koukají v ostatní a si tím jako procházela tím momentem. Bylo to pro tebe nějaký je, intenzivní? Jo, je to, jako je to strašný, kdy to je strašný pro většinu lidí, ale, ale je zajímavé, že to je taky něco, co se člověk prostě dokáže naučit, že jako je hodně věcí. Okay. Je o zvyku, a lidi se dokážou zvyknout i vlastně na špatný, na špatné věci, tak si dokážeš zvyknout i na tohle a pak ti to nepřijde. Pak ti to nepřijde divný, takže oni nás jako na pořád nahrávali, pořád nám dávali jako kameru před obličej. Ať si na to zvykneme, že to je něco jenom, co tam je a nemusíme se předtím nějak jako... Jasně, protože když na tebe kouká kamera, tak vlastně automaticky se spíná to sebehodnocení. No. Jaké já vlastně teda uh -huh. jsem. No a pak se snažíš jako vystupovat jako že líp, že jo. A to Není už. to herectví se tím blokuje. No, jo. Okay. Chci se zeptat, hraješ taky v televizních seriálech, bereš jako, jo, máš třeba nějakou to, mm -hmm. že by si do něčeho nešla mm -hmm. kvůli tomu, že to je takzvaně komerce, anebo je ti to jedno a v podstatě by si mm hrála -hmm. v jakýmkoliv seriálu, mm -hmm. který prostě dělá, který prostě vidí mainstreamový divák, jako, a, a jsi ráda za, za jakoukoliv příležitost, jak? Ah, no... Máš pro mě nějakou nabídku? Necítím se, že bych byla v takové pozici, kde bych si mohla úplně určovat, ještě co budu hrát a co ne, a uh, jsem otevřená i komerčním věcem. Protože si myslím, že to stejně můžeš zahrát jak nejlíp můžeš i v tom settingu, nebo prostě v tom, jak, jak, jak se to natáčí rychle, tak stejně můžeš odvíst jako nejlepší práci, jako můžeš. A taky si myslím, že popravdě ti to může pomoct, protože si tím můžeš trochu proslavit, nebo že ti už aspoň několik lidí tě pak znají. A pak třeba pro tebe může být jednodušší získat roli v něčem jiném, protože ti lidi okay. už znají tvoje jméno. Jak se jako mladá generace lidí, kteří dneska konzumují audiovizuální obsah prostě na mobilu hodně, mm -hmm. jak, jak to ovlivňuje jako vůbec tu branži hereckou, že dneska mm -hmm. toho audiovizuálního obsahu je vlastně strašně moc? Mm -hmm. Že jo, prostě i velké televize u nás prostě jdou do streamingu, video on demand, otvírají si spoustu internetových mm -hmm. kanálů, protože na klasickou televizi se ty lidi dívají, ty mladí mm -hmm. lidi dívají trošku míň než dřív, tak jak, jak, jak ty to vnímáš? Já to vnímám tak, že jsme zvyklí, teď jsme zvyklí mít, co chceme, kdy chceme, Uh, takže třeba, jak funguje Netflix a HBO, že si to prostě pustíš v ten moment, ve který chceš a koukáš na to tak, jak dlouho, jak chceš. Tak, uh, tak takhle většinou konzumujeme věci a spoustu mladých lidí třeba nemá ani televizi doma. A jaká je podle tebe budoucnost televize? No právě to video on demand, že si jako víc určuješ jako divák na co a kde se na to budeš koukat. OK jakože víc si o tom rozhoduješ, než, než to jako bývalo. A točí se vůbec jakoby filmy nebo seriály pro mladý lidi, kteří jsou jakoby hodně politický, kde se jako, zajímá to tu, tu produkci dneska? Uh, <laughs> myslím. Uh, no, jako v Česku se všeobecně netočí moc seriály nebo filmy o mladých lidech. Uh... Ne, jo, já myslím, že jsou takové ty romantické komedie z hor z krku, do toho nepočítáme. Já to si myslím, že pro ty, to si to myslím, je pravdě... pro starší lidi. To je pravda. to trochu splývá, to je pravda, to je pravda. No a teď mě napadla taková otázka. jako Co sexismus na place? Teď je to velký uh -huh. téma ve světě, že jo. Uh -huh. Tak jaký s tím máš zkušenosti nebo názor uh -huh. na to? No, uh, já si myslím, že to, co se stalo, ten hashtag MeToo Me uh, v Americe, a pak se to rozšířilo po celém světě, tak byla to docela jako smršť a bylo to docela radikální, ale podle mě je strašně dobře, že se to stalo, protože od té doby se začalo víc mluvit o celkově rovnoprávnosti, nejenom, nejenom vyloženě sexismu na place ale i rovnoprávnosti v tom, jak třeba herečky získávají role, nebo jaké role vůbec jsou jako psány pro ty herečky. A jak jsou ženy zastoupeny jak, uh, jak za kamerou, tak před kamerou. A uh, díky tomu je prostě daleko víc těchto diskuzí a díky tomu se to začalo i zlepšovat a najednou prostě spoustu seriálů a filmů z Ameriky z Anglie, kde je prostě spoustu skvělých ženských rolí. Sáme si to třeba ty herečky nebo si to i produkují nebo píšou. Mm -hmm. A jsou to zajímavé podle mě postavy i pro ženy, aby se na to koukali. A, a může to být zajímavý jako i pro muže. Nemusí to být prostě ženský mm -hmm. jenom v kadeřnictví. Mm -hmm. uh, a, uh, a myslím, že se to dostane postupně i k nám. Mm -hmm. A snad, uh, snad se to dostane brzo. Já právě proto i píšu, a mám teďka ve vývoji dva seriály kde prostě chci mít hodně zajímavých ženských postav, ale chci, aby to prostě bavilo, jako i muže se na to koukat. Okay. A se týče sexismu, tak um, úplně nějaký, jako na place, tak žádný zkuš špatný zkušenosti nemám, až na nějaký, jako hodně blbý, no na jo, nějaké šty. hodně blbý fork, ale já to mám docela, jako odpalkovat. Ale je to zbytečný, protože si myslím, že kdyby se to nedělo, tak kdyby tam nebylo to nějaký divný ego, tak uh, jsme všichni víc jako v pohodě a můžeme spolu vytvořit jako lepší dílo. Moc děkuji za rozhovor, bylo to plný konkrétních rád, doufám, takže díky moc. Taky. Tohle byly NFN Talks a těším se na vás zase příště.